První květen mají v našem regionu označený v kalendáři i milovníci aktivního pohybu. Máme 1. máje, pro některé je to svátek lásky, pro některé svátek práce, pro nás je to svátek pohybu, svátek sportu, protože ve spolupráci s Sportem a kultura Hlučín, který je hlavním organizátorem, pořádáme majový pochodáček, který je vlastně každý rok 1. květnovou sobotu. Na jednom místě proběhla průběžná registrace účastníků. Zároveň zde byl i start, který byl vzhledem ke zdravotnické situaci trochu pozměněn. Máte matky, tak vás poprosím, klidně už můžete vyjít a do cíle, do kulturního domu vás se budeme těšit. Letos jsme to udělali tak, že je od 9 do 10 možné si lístek zakoupit a půjdou už průběžně. Lístek si zakoupí a hned jdou na trať, tak aby se dodržovaly ty určité rozestupy. Nehromadili se tady a na trati se moc nepotkávali. Lidé se scházejí, takže věříme, že ta účast bude bohatá. A já osobně věřím, že tahle ta akce je takovým prvním krokem k tomu, abychom se navrátili pomalu k normálnímu životu, k tomu, co máme rádi a co bychom chtěli dělat i nadále. I přes velký počet zájemců dodržovali turisté veškerá nařízení. Snažíme se podle vládních opatření, které vlastně je, se mění, tak my se každý den to sledujeme a je to všechno dodržené podle vládního opatření. Pro každého účastníka byla připravena mapa pochodu v tištěné podobě. Turisté půjdou tady z Dolního Benešova z kulturního domu, půjdou k nám do kulturního domu Hlučín, je to přes Jelešovice, je to cesta, kterou chodí každoročně toho 1. května. Pro bystré oči se na různých místech ukrývaly drobné barevné dárečky na památku. Po cestě jsme to zpestřili těm turistům tím, že jsme tam po cestě rozdali malované putovní kamínky, které si můžou nasbírat. Občané všech věkových kategorií, včetně psích kamarádů, procházeli trasu svým zvoleným tempem. Malované kamínky však přenosem domů svou pouť zdaleka nemusí končit. Moc bych chtěla poděkovat zaměstnancům, kteří ty kamínky malovali. Bylo jich 360 a ještě 100 jsme domalovávali včera. A dali si na tom záležet. Všude je napsané vlastně i naše datum. Takže teď stačí napsat jenom číselko PSČ a potom to vyfotit na ten Facebook, můžou se zaregistrovat do kamínky.cz nebo na kamínky a můžou už putovat ty kamínky dál do světa. Myslím si, že těch účastníků, jelikož už jsme ty kamínky malované zveřejnili, že budeme trasu jako zveřejňovat ve čtvrtek, takže někteří si to už ve čtvrtek nebo v pátek prošli, kamínky už si nazbírali, takže já doufám, že kamínky, které už někde putují, nám pošlou na náš e-mail nebo na ten Facebook zveřejní, kde je můžeme všichni vidět. Samozřejmě jsme kamínky dodělali, i dneska si ty kamínky můžou nazbírat a počítám, že aspoň teď už jich je tady minimálně 100, že ještě další 100 aspoň přijde. Tak nebylo to špatné. V cíli čekalo na účastníky překvapení a hlavně radost ze sportovně stráveného 1. máje. Pro Hlučínsko, Radana Doležilová.